Ahoj, já jsem Karolína a řekla jsem si, že prodám tenhle pozemek. Pak mě ale napadlo, že vám ho nejdřív ukážu. Zde stojím na stavební parcele, kde si můžete postavit takhle malý anebo takhle velký dům. A tady to bude chtít trošku práce, ale věřte mi, až to zvládnete, bude to stát za to. A přes cestu si můžete postavit garáž nebo parkovací stání pro vás i vaše návštěvy. Tak co, chcete tenhle pozemek i s pilkou? Zavolejte, protože tohle místo vám nesmí utíct.